Bushcraft Shop slaví 10 let. Gratuluju. A Bushcraft Shop si pro nás připravil 10 různých akcí na následujících 10 týdnů. Každé pondělí na své facebookové stránce bushcraftportal.cz se bude vyhlašovat nová akce. Plus každý týden se bude losovat o batoh Jubo Zálesák z limitované edice. Takže ano, chápeš to správně. 10 týdnů, 10 batohů. A Bushcraft Shop si pro mé diváky připravil kód JENDA, který když zadáš v Bushcraft Shopu do košíku, tak máš dopravu zdarma. No a to je všechno. Konec hlášení, hodně štěstí, ahoj.